Nová moderní aplikace Mobilní rozhlas zapojí aktivně mostečany do dění města, ve kterém žijí. Most se takyž brzy stane jedním z 530 měst, které zatím tuto službu občanům nabízí. Lidé budou díky ekosystému nejen včas informováni o krizových situacích, uzavírkách, odstávkách či kulturním dění ve městě, ale i díky anketám a dotazníkům se budou moci i sami podílet na chodu města. Vy si sama navolíte, o jaký typ informací máte zájem. Například jsou tam skupiny jako rodiny s dětmi, seniori, ků kultura a tak dále, a tak dále, cizinci, dobrovolníci, to, co vlastně město pro občany přichystá a můžu si navolit i vlastně městskou část a ulici a vlastně jsem informován i o plánovaných výpacích energií, blokových čištěních a tak dále. K mostečanům se pomocí chytré komunikační platformy budou informace dostávat nejen prostřednictvím SMS, ale taky e-mailem nebo hlasovou zprávou na mobilní telefon či tablet. Město si od mobilního rozhlasu slibuje aktivnější zapojení mostečanů do dění ve městě a zároveň jejich větší spokojenost a informovanost. Budeme spolupracovat jak s městskými organizacemi, včetně městské policie, tak i samozřejmě i s dalšími institucemi, které zde působí. Kampaň na mobilní rozhlas bude v Mostě spuštěna 29. srpna a zájemci si mohou zaregistrovat zdarma na webových stránkách www.mest.most.mobilní rozhlas.cz po stažení aplikace Mobilní rozhlas, která je k dispozici v telefonech s Androidem i systémem iOS. Moderní způsob komunikace zlepšuje a usnadňuje život, tak se taky zaregistrujte.